i voltat tani mujau. Direk nemůže nastartovat. Ale jo, robí to. Jo. Dobré! První kladěli. O, ta dvanáctka, to je jasné. To je masné. To je můj tady. O, jak ho tam tykne, o, dívej se. Děda se ale on se chystal. On má odpor velký, no, marno. On tam někde jezdí podle mě po blátě, ne? Aha. Tak pak půjdeme nahoru se podívat, u druhé rovině. Ale dvanáctka nějak postratila. To je sledu. Na tu věci vsadil. To je stadion, no jediný. Kurva, ten sedí na nádrži.